Dobrý den přátelé. Dnes vás zdravím od mikrofonu monitoru v tomto roce poprvé. Současně vám ještě jednou, předtím to bylo při posledním loňském monitoru 29. prosince, přeji vše nejlepší do nového roku a doufejme, že tento rok bude lepší než ten loňský. O to se budeme muset postarat sami, nikdo to za nás neudělá, ba najdou se tací, zejména v nejvyšších patech naší politické scény, kteří si dali za úkol jako správní slouhové cizích zájmů zařídit co největší propad naší vlasti, a to ve všech myslitelných oborech lidského činění. Nejbližší termín ukázat, že tento národ ještě nestratil půd sebe záchovy, i když to tak na první pohled nevypadá, budeme mít 13. a 14. tohoto měsíce, když se vypravíme k volebním urnám, abychom si zvolili nového prezidenta. Přiznám se bez mučení, že na výsledek této prezidentské volby jsem zvědavý víc, než na výsledky posledních několika voleb, neb tento výsledek bude jako lakmusový papírek toho, co nás v nejbližší, ale i vzdálené budoucnosti čeká. Teď už přejdeme k zaběhnutým zvykům monitorů a věnujme se jménu Karin či Karina, jménům dnešních oslavenců, respektive oslavenkyň. Ženské jméno Karin má v sobě tradost severu i hřejivé slunce Itálie. Nositelka jména tak nechybí síla, odhodlání a charakter, stejně tak dostali do vínku i vášeň jižních národů. Karin a také Karina nebo Karína je ženským křestním jménem, které může mít svůj původ v italštině nebo ve švédštině. V češtině pravděpodobně došlo ke sloučení italského i severského původu jména. Italský výklad staví do popředí jména Karína, které se z italštiny překládá jako milá nebo pěkná. Druhé teorie o severském původu uvádí jako zdroj švédské jméno Karin, zkráceninu jména Katarína. Jednalo by se o severskou podobu českého jména Kateřina, které má svůj původ v řečtině. Jméno Karin by se pak překládalo jako čistá, cudná či neposkrněná. Jméno Karin dostalo u nás 2996 žen, takže se jedná o 145. nejčastější, respektive nejoblíbenější jméno. Tak ještě jednou vše nejlepší, milé Kariny. A ještě dodám, že dnes souběžně s Karinami slaví své jmeniny také ti, kteří nesou jméno Vasil, Abel a Dětmar. A tak jako v loňských, ale i předloňských monitorech, následuje po gratulaci oslavencům krátký pohled do minulosti. Začněme rokem 1492. Reconquista. Pojmem Reconquista, tedy znovu v dějinách Pyrenejského poloostrova označuje období od jeho ovládnutí muslimy v 8. století do 15. století, kdy v roce 1492 padl poslední muslimský emirát Granada. Poslední granadský emír Muhammad XII. odevzdal město Ferdinandu II. Ferdinandu II. Aragonskému a Izabeli Kastilské, a tím skončilo poslední maorské království na Pirenejském poloostrově. Roku 1611 na Bytčanském hradu začal proces pomocníky Alžběty Bátoriové, známé jako Čachtická paní. V roce 1670 se narodil v Číškovicích Octavio Brojo, český architekt a stavitel italského původu, patřící k celé řadě italských architektů tehdy nazývaných Vlašských, jak se Itálii říkal. Jeho otcem byl barokní stavitel působící zejména v severních Čechách, Giulio Brogio. Syn Octavio pokračoval v otcových šlépějích a stal se mimo jiné tak říkajíc dvorním litoměřickým architektem. V roce 1873 vyšlo první číslo obnoveného českého časopisu Lumír. Redigovali jej Jan Neruda a Vítězslav Hálek. Od roku 1877 pak Josef Václav Sládek. V roce 1959 byla vypuštěna z kosmodromu Bajkonur sovětská sonda Luna 1, jenž provedla první průlet okolo měsíce. No a v roce 1961 se poprvé z rozhlasu ozvalo Dobrý večer, děti. Dovolíte, jsem Hajaja. Rozhlasové pohádky na dobrou noc četl Vlastimil Brodský. Československá televize následovala Československý rozhlas v roce 1965. To poprvé vysílala večerníček. Teď si dáme tři pranostiky vztahující se k dnešnímu dni. Jaké počasí na svatého Makária bývá, takové se i v září ozývá. Když Makári pohodlný, září bude chladný. A jestliže na ochtáv nebo na oktáv svatého Štěpána slunce svítí, ovčího dobytka budeme hojnosti míti. A na závěr dnešního úvodu ještě uvedu naměřené teploty, které jsou zaznamenány k tomuto dyni v Pražském klementínu. Nejvyšší teplota byla naměřena v roce 1921, ta byla podobná té dnešní, totiž plus 13,4 stupně C, no a ta nejnižší je z roku 1861 kdy tuď teploměru slezla na minus 21,7 stupně Celsia. Tak to je pro začátek vše a monitor vyplouvá ke své první letošní plavbě. Jako první přichází E-Republika a Stanislav Blaha. Protektorát volí prezidenta. A podle toho to taky vypadá. Z těch kandidátů, kteří v tuto chvíli zůstali ve hře, je většina unifikovaných probruselských, pronatovských kývačů, kteří se liší jen v marginálích. Lze jen těžko předpokládat, že lidé, kteří mají plné zuby fialovy vlády, v listopadovém průzkumu byla důvěra vládě na pouhých 28% budou volit takové kandidáty, přesto cinknuté průzkumy mediálních agentur favorizují dva z nich, kteří navíc kandidují s podporou vládních stran. 13. ledna 2023 začne první kolo českých prezidentských voleb. Je to významná věc, protože budeme svobodně rozhodovat o tom, který z kandidátů bude nejlépe vyjadřovat a plnit vůli našich protektorů. Pojďme se tedy podívat na to panoptikum prezidentských kandidátů a pokusme se zjistit, zda tvrdým sítem předběžného výběru protektorátního ministerstva vnitra neprošel někdo nežádoucí, přičemž si nemohu odpustit drobnou poznámku ke způsobu, jakým byli kandidáti vyřazováni. Poté jeden z vyřazených vrácen, a nakonec jeden z ministerstvem uznaných vyřazen ze soutěže o prezidentský post. Přitom dva týdny před konáním voleb ještě existuje možnost, že do soutěže zasáhne ústavní soud. Je to skandál a v opravdu demokratické a svobodné zemi by musel pro naprosté manažerské a politické selhání okamžitě odstoupit ministr vnitra. Danuše Nerudová je bývalá rektorka Mendelovy univerzity, podle vlastních slov mladá a krásná žena. Jejíž kandidatura má být zřejmě pokusem úspěšně zopakovat slovenský model s advokátkou ze skládky Zuzanou Čaputovou. Za Nerudovou na rozdíl od slovenské prezidentky však není žádný viditelný počin ve veřejném prostoru. Naopak bude velmi těžko čelit palbě svých konkurentů, kteří si jistě nenechají ujít pikantní historku o tom, jak za jejího rektorování získávali každý rok desetitisíce cizinců s zjednodušenou cestou doktorský titul na provozně ekonomické fakultě Mendelovy univerzity, poté co uhradili 25 tisíc eur agentuře, v níž figuroval advokát Neruda. Jistě jen náhodnou schodou okolností manžel rektorky. Univerzita poté obdržela pouze pětinu aspiranty zaplacené částky. Pete Pavel je bývalý důstojník Československé lidové armády a armádní generál České armády ve výslužbě. Za své bohaté kariéry působil také jako předseda vojenského výboru NATO. Protože jsem byl za minulého režimu na vojně a mám bohaté zkušenosti s předlistopadovými armádními důstojníky, musím říci, že se mi představa, že by příštím prezidentem měl být bývalý lampasák, překabátěný komunista a člověk, který se pilně připravoval na práci rozvědčíka varšavské smlouby vůbec nezamlouvá. Vysoká funkce v NATO ve spojení s jeho předvolební rétorikou je pak pro mě znamením, že tento člověk by nás zavedl do třetí světové bez smrknutí oka. Za podobné kandidáty Mordorského tradého jádra považují také Marka Hilšera a Pavla Fischera. A kandidáti Mordoru softverze. Existují i kandidáti, kteří říkají EU a NATO ano, ale... Cesta do pekel by s níma byla sice delší a možná i kostrbatější, přesto bychom se jí nevyhnuli. Hlavním z nich je Andrej Babiš. Bývalý pracovník zahraničního obchodu, kde byla spolupráce s tajnými službami podmínkou k vycestování. Bývalý komunista, později velmi úspěšný podnikatel, ještě později politik, minister financí a předseda vlády. Pragmatik nepochybně schopný manažer, člověk, který se jako jediný z kandidátů dlouhodobě pohyboval v těch nejvyšších patech české a eurounijní politiky. Andrej Babiš je nevolitelný nikoli kvůli své pesté minulosti a skutečným či mediálně vyfutrovaným aférám, ale kvůli svému chování v posledních třech letech, kdy byl jednak podepsán pod všemi diskriminačními a apartheidními protikovidovými zákony, jednak proto, že pod rouškou nouzového stavu a v rozporu se všemi předvolebními sliby nastartoval proces těžkého plundrování české státní kasy. Stejnou softverzi pro mě představují i Josef Středula, odborový boss, který při covidové hysterii pro své diskriminované členy nehnul prstem, bývalý rektor Univerzity Karlovy, i další bývalý komunista Tomáš Zima, i bývalý sportovní redaktor a podnikatel v IT Karel Diviš. A kandidát dezolátu. Takže jsme vylučovací metodou dospěli k podle mého názoru jedinému volitelnému kandidátovi na prezidenta. K dokonalosti má daleko a jmenuje se Jaroslav Bašta. Není chybou bývalého velvyslance v Rusku a na Ukrajině, že se ocitl v pozici jednookého mezi slepými. Jedná se o ostudné selhání levicových stran, které nebyly schopné vyprodukovat a přes nepřízeň osudu a státních orgánů prosadit autentického, nepřekabátěného levicového kandidáta s protiválečným a sociálně demokraticky orientovaným programem a občanské veřejnosti, že se o to tež nepokusila sama. Takto Jaroslava Baštu, bývalého dizidenta a člověka bez výrazných šámů z minulosti, čeká nerovný boj proti smečce výše zmiňovaných kandidátů Mordoru, nepřízní masmédií i ustálenému narrativu o nedemokratické populistické SPD, která ho do prezidentských voleb nominovala. Za naší redakci mu v něm přejeme hodně štěstí. Kdo bude příštím prezidentem? Naše čtenáři jistě bude i zajímat, koho autor článku typuje jako příštího prezidenta a pokusím se tedy podívat do skleněné koule a nabízím tento optimisticko-pesimistický odhad. Do druhého kola postoupí Andrej Babiš a někdo nečekaný. Prezidentem bude zvolen Andrej Babiš. Čeká nás cesta do pekel s krátkou objížďkou. A jako druhý příspěvek si dáme i nadhled live. Co nás možná čeká v dalších 365 dnech? Předešlé tři roky se nesly ve smutném duchu a až na obchodníky se strachem, poté s energiemi, emisními povolenkami a zbraněmi, se dařilo snad už jen politikům a hrobníkům. To nezní moc optimisticky, výhled je ještě tragičtější. Již tři roky žijeme v novodobé verzi období temna a jeho konec je v nedohlednu. Nemáme křišťálovou kouli, takže netušíme, skončili konflikt na Ukrajině, jde již naprosto nepokrytě o dlouhou dobu připravovaný konflikt mezi Západem a Ruskem, přičemž byla obětována právě Ukrajina. Loutka v jejím čele byla vychována k absolutní neúctě k vlastnímu lidu, který je posílán do nerovného boje. Velkým pomocníkem Zelenského je nenávist části Ukrajinců k Rusům, a pokročilý nacismus v jejich řadách. Rusové stoupili na cizí území, jejich celku logické důvody nikoho nezajímaly a jejich odpůrce i nás nezajímají dosud. Rozvrácená společnost z doby vyumělkované epidemie tak dostala další zásah, ze kterého se asi v dalším roce nedostane. A už vůbec ne pod vládou Petra Fiali. Možná se vám zdá, že odpůlců pomoci Ukrajině je mnohem více, ale vystoupíte-li ze své základní sociální bubliny, budete překvapeni, kolik ideologicky zpracovaných liberálů mezi námi žije. A jak jsou neochotni připustit jakýkoliv jiný názor, než slyší v ČT. To už tu bylo kolem pseudoepidemie. Kdy tedy skončí boj na Ukrajině, to nedokážeme odhadnout. Dopady této krize však budou nadále pro Českou republiku pod vedením pěti koalice tragické a likvidační. Trh s energiemi se otřásl. I tato situace je uměle vyvolána a Česká republika dopadla ze všech států i přes výhodu energetické soběstačnosti nejhůře z celého světa. Čes razantně vydělával a tento trend se bude snažit udržet. Podobně vystoupala cena pohoných hmot a paliv, přičemž největší šok kolem PHM nás čeká. Sebevražednámi se Evropské unie totiž pokračuje a s ukončením dodávek ruské ropy přijde katastrofa. Abyste pochopili další souvislosti, tedy vězte, že Světové ekonomické fórum v čele se Švábem chce na dalším zasedání tlačit na zákaz vlastnění osobních automobilů jednotlivci. Nebudou nafta a benzín, už nyní je nedostatek elektřiny pro nedokonalé pojízdné vysavače. Budou chtít dále urychlovat konec výroby spalovacích motorů, pak zakázat auta úplně. Vše zabalí do označení Green Deal. Ovšem o přírodu tady rozhodně nejde. Chtějí vyresetovat naše životy, mnohým je ukončit a zbytku upravit tak, aby přežití bylo jedinou hlavní prioritou zůstavších. Budou po nás chtít, abychom si zvykli na vlastní malost a bezcenost. Rok 2023 bude jen mezi článkem mezi demokracií a moderní formou otroctví. Likvidace mobility je jedním z nezbytných článků plánu. Budou pečlivě utahovat šrouby, aby je na úplném konci lehce povolili. A zmanipulovaný dav jim bude tleskat. Jak krátkou paměť člověk má. Eutanázie Evropy bude pokračovat. Odříznutí se od Ruska je totální nesmysl vzniklý v anglosaských mostcích, a podstačený germádům určujícím dění v Evropě. Evropská unie je ukázkou přechodu od demokracie k parlamentní diktatuře. Falšování výsledků voleb se stalo světovým standardem. Liberálové se utrhli ze řetězu a plní příkazy skutečných světových elit, což může ovlivnit i výběr prezidenta u nás. Nerudové a Pavlovi je i přes jejich obrovské a unerudové i trestně stíhatelné hříchy uhlazována cestička do druhého kola. Mediální ignorace uvažování nadšeného komunistického premianta a obchodu s tituly u bývalé vysokoškolské rektorky je nejen zarážející, ale též plně vypovídající o nulových kvalitách a nezávislosti novinářů. Jisté je, že u nás absentuje silný kandidát euroskeptické pravice, tím je nahráno třetímu do party a bývalému agentovi STB Babišovi. Ten nutně potřebuje vyhlásit amnestii sám na sebe, navíc mu dají mimo voličů ano hlas i někteří příslušníci alternativy. Kdo bude prezidentem? Tak to je loterie a vsadit si na kohokoliv je prostě hazard. Babiš v posledních dnech zvýší tempo předvolební propagace. Nerudová psychicky skolabuje pod tlakem vlastní minulosti a tým Petra Pavla oslaví vstup do druhého kola. Nebo také ne, jenže ona v podstatě žádná varianta není vítězná. Všichni tři budou sloužit v Bruselu, jen Babiš by teoreticky mohl jít z pěti koalicí do křížku. A nahradit Rycheského něčím, kdo si z ústavy České republiky nedělá trhací kalendář. Likvidace českého průmyslu pokračuje, německé firmy u nás mění formou nově vypsaných tendrů české dodavatele za německé. Vysoké energie likvidují konkurenceschopnost, na řadě je devalvace koruny. Ukončování výrobních provozů bude stále pokračovat. Klesat bude i nadále úroveň školství a zdravotnictví. Současná ukrajinizace pronikne do dalších odvětví a její následky budou devastační. Bankovní sektor přechází na bezhotovostní režim mnohem rychleji, než jsme si dokázali představit, čemuž napomáhají i uživatelé karet a elektronických plateb. Sami sebe tak předurčují do role snadno kontrolovatelných subjektů. Pro většinu českých občanů se řada produktů stane postupně méně dostupným a národ bude nadále velmi stabilně chudnout. Česká vláda se připravuje přijmout další půjčky, počítá se schodkovými rozpočty, zavede totální cenzuru. V tom posledním ji může zabránit jen silný předseda ústavního soudu. Odcházející Rychecký se podepsal na stávající situaci stejně výrazně, jako manipulativní média. Jeho pokyn ke slučování stran do předvolebních koalicí byl jasným signálem převzetí moci jinak naprostou nesourodou pěti koalicí. Zrcadlem neschod je neschopnost sestavit koalici vládnoucí Praze po posledních komunálních volbách. V ODS budou nadále u moci fialoví liberálové takže de facto už žádná ODS jdoucí ve šlépě jich té, kterou založil Klaus, neexistuje. Její úroveň ukazuje nejen hrstka amatérských ministrů, ale i extravagantní řeporěc. Vyvolat krizi vedoucí k odvolání vlády se českému národu díky jeho mohutnému rozmělnění nepodaří a Fiala sám nikdy neodstoupí. V parlamentu České republiky navíc drží pětikolka většinu a takové pekarové Adamové či Richterová vědí, že jedinou šancí udržení se ukorit je pokračování v eurořitělzectví. Nebuďme naivní, zaplnit Václavák sice Reichl dokáže, ale i on tuší, že jeho proje stranou teprve vznikající a velmi křehkou. Navíc plný Václavák není zárukou národní většiny. Bohužel Vrábel pomalu dohrává svou roli, ani on už tolik obdivovatelů na milionovou demonstraci nemá. Ani kdyby přijeli všichni, tedy i ti líní. Navíc zde spíše o starší generaci, ta mladá už je totálně eurohujersky zmanipulovaná. Tento rok se tak ponese ve znaku těžkých politických zákulisních bojů. Běžný občan bude zase v klinči s vlastní peněženkou a placením životních nákladů. Zažijeme desítky dalších krachů, pádů, krize zasáhne pohostinství, lázeňství a plno dalších odvětví. Čeká nás snižování celkové životní úrovně, zvednou se určité daně, což má dojít až k tomu, že se lidé začnou zbavovat majetku. Možná poklesnou ceny nemovitostí především rodinných domů a chalup. Je připraveno mnoho opatření, které mají přispět k totální změně systému, přičemž hlavní roli hraje světové ekonomické fórum, což je strašidelné. Vzpomeňte si na slova Klause Švába: Lidé nebudou nic vlastnit a budou za to šťastní. Potírají tím veškeré přírodní zákony, včetně toho, že přirozeným motorem života lidí je právě možnost něco mít svého něčeho dosáhnout. Jestliže byl v poslední době převrácen rasismus tak, aby mířil proti bělochům, gender zase způsobil rozvrat klasického vnímání úloh muže a ženy, Green Deal popírá potřebu rostlin střebávat CO2, bez něhož přestanou růst, pak zákaz soukromého vlastnictví vytváří prostředí otrokářského řádu a absolutní většině lidstva oznamuje, že jsou tu jen proto, aby pracovali pro blaho úzkého kruhu mocných a bohatých. A v tomto trendu budou elity pokračovat a určovat tak běh života stáda. Jdou si tak sveřepě za svým cílem absolutisticky s pomocí loutek ovládnout svět. Opravdu tedy neuděláme z roku 2023 období vzdoru a odboje. Bohužel ne, protože nás odpůjců je málo a od letoška po nás půjdou s obrovskou vervou. Zaměří se na legální zbraně mezi lidmi, na skutečně nezávislá média i jednotlivé blogery, budou umlčovat kritiky. Bude úspěch, dokážeme-li vám přinést prognózu i za rok, a pokud ne, znamená to, že nás zlomili, pozavírali, umlčeli. Proto jsme se nenarodili, ale dostali nás tam ti, kteří naivně věří v kvalitu života v nově vznikajícím systému a zároveň ztratili sílu žít po svém. V takovém světě už mnozí z nás ani být nechtějí. Takže tím posledním varováním a prozbou zároveň je předtucha velkého množství sebevražd. Dávejte tedy na chování svých blízkých pozor a pomáhejte jim překonat všechna úskalí. Ti, kteří zůstanou silní, mají šanci přežít a dočkat se lepších zítřků. Jen proto musí něco dělat. A jdeme dál. Tesaker, nejdůležitější otázka. Překlad přinesl zvědavec. Vypadá to, že se dožijeme 31. prosince 2022. Zvládneme to do 31. prosince 2023? Tato otázka není nad cáskou. dokonce si troufám tvrdit, že je to nejdůležitější otázka, při nejmenším pro celou severní polokouly. Na to, že se Rusko připravuje na válku v plném rozsahu, upozorňuji při nejmenším od roku 2014. Putin to v podstatě řekl ve svém nedávném projevu před Radou ruského ministerstva obrany. Pokud jste toto video neviděli, opravdu byste se na něj měli podívat, poskytne vám přímý vhled do toho, jak Kreml uvažuje a na co se připravuje. Předpokládám, že jste toto video viděli a že vám nemusím dokazovat, že se Rusko připravuje na masivní válku, včetně jaderné. Minister zahraničí Lavrov veřejně prohlásil, že nejmenovaní představitelé Pentagonu skutečně vyhrožovali, že provedou dekapitační úder na Kreml. Mluvíme o hrozbě fyzické likvidace hlavy ruského státu. Pokud takové myšlenky někdo skutečně živí, měl by se tento někdo velmi dobře zamyslet nad možnými důsledky takových plánů. Máme tedy následující situaci. Pro Rusko je tato válka jasně, nepopiratelně a oficiálně existenční. Odmítat tuto skutečnost by bylo vrcholem pošetilosti. Když nejsilnější jaderná mocnost planety opakovaně prohlašuje, že jde o existenční válku, měl by to každý brát opravdu vážně a nepropadat hlubokému popírání. Pro americké neokony je to také existenční válka. Pokud Rusko vyhraje, prohraje NATO a tedy i USA, což znamená, že za nevyhnutelnou katastrofu ponesou odpovědnost všichni ti hajzlové, kteří celé měsíce krmili veřejnost nesmysly o tom, že Rusko válku prohraje. Hodně bude záležet na tom, zda američané, zejména ti u moci, budou ochotni zemřít v solidaritě s blázny ve sklepě nebo ne. Právě teď to vypadá, že ano. Z EU nepočítejte. Ta už se dávno vzdala jakéhokoliv působení. Mluvit s nimi prostě nemá smysl. Co by mohlo vysvětlovat nedávná medvědivová slova? Bohužel na západě není nikdo, s kým bychom mohli z jakéhokoliv důvodu jednat. Je posledním varováním všem národům. S anglosaským světem nelze obchodovat, protože je to zloděj, podvodník, kartář, který může udělat cokoliv. Rusko může udělat mnoho věcí, ale nemůže osvobodit USA z područí neokonzervativců. To mohou udělat pouze američané. A tady se dostáváme do začarovaného kruhu. Je velmi nepravděpodobné, že by se politickému systému Spojených států dalo účinně čelit zevnitř. Velké peníze řídí vše, včetně nejpokročilejšího propagandistického systému v dějinách tzv. svobodných médií. A obyvatelstvo je udržováno v neinformovanosti a vymývání mozků. A ano, samozřejmě, velká porážka ve válce proti Rusku by tímto systémem otřásla tak silně, že by nebylo možné utajit rozsah katastrofy. Představte si kábul na steroidech. A právě proto to neokoni nemohou dopustit. Protože tato porážka by spustila dominový efekt, který by rychle zahrnul pravdu o 11. září a poté i všechny mýty a lži, na níž byla americká společnost po desetiletí založena. JFK Anybody V USA je samozřejmě spousta Američanů, kteří to plně chápou. Ale kolik z nich má skutečnou moc ovlivnit rozhodování a výsledky v USA? Skutečnou otázkou je, zda je v Pentagonu a v těch všech možných a nemožných agenturách ještě dost vlasteneckých sil, aby poslali neokony zpět do sklepa, z něhož vylezli po falešné vlajce z 11. září, nebo ne. Právě teď to určitě vypadá, že všechny mocenské pozice v USA zastávají neolibové, neokoni, rino a další ošklivé kreatury, ale zároveň je nepopiratelné, že lidé jako Taker Carlson či Tulsi Gabardová oslovují spoustu lidí, kteří to chápou, v uvozovkách chápou. Mezi ně musí, opět musí, patřit i skuteční liberálové a skuteční konzervativci, jejíž loajalita není vůči bandě mezinárodních zločinců, ale vůči vlastní zemi a vlastním lidem. Jsem si také docela jistý, že existuje mnoho amerických vojenských velitelů, kteří naslouchají tomu, co říká plukovník McGregor. Bude to stačit k prolomení zdilží a propagandy? Doufám v to, ale nejsem příliš optimistický. Za prvé, Andrej Martianov má naprostou pravdu, když neustále kritizuje hrubou neschopnost a ignoranci vládnoucí třídy USA. A já velmi sdílím jeho frustraci. Oba vidíme, kam to všechno směřuje, a jediné, co můžeme dělat, je varovat, varovat a znovu varovat. Chápu, že je těžké uvěřit myšlence, že jadernou velmoc, jako jsou USA, řídí banda neschopných a ignorantských zločinců, ale to je realita a pouhým popíráním nezmizí. Za druhé, alespoň do posud, americká veřejnost zatím nepocítila plné dopady zhroucení finančního a hospodářského systému kontrolovaného USA. Takže mávači vlajkami mohou stále doufat, že válka proti Rusku bude vypadat jako střílení krocanů, jakým byla pouštní bouře. Nebude. Skutečnou otázkou je, zda jediným způsobem je probudit morany s vymitými mozky, je jaderný výbuch nad jejich hlavami, nebo ne? Go USA je mentální stav, který byl vštěpován do myslí milionu Američanů po mnoho desetiletí a bude trvat buď hodně času nebo nějaké opravdu dramatické události, než se tito lidé vrátí do reality. Za třetí, vládnoucí elity USA zjevně hluboce popírají. Všechny ty hloupé řeči o tom, že americké rakety Patriot nebo stíhačky F-16 změní průběh války, jsou infantilní a naivní. Upřímně řečeno, bylo by to celé spíše komické, kdyby to nebylo tak nebezpečné ve svých potenciálních důsledcích. Co se stane, až bude zničena jediná baterie raket Patriot a sestřelny letouny F-16? jak brzy dojdou západu Wunderwaffen. Jaký by byl další krok na koncepční stupnici eskalace od Patriotů a F-16? Taktické atomové bomby? Uvažovat o poněkud idiotské představě, že taktická atomová bomba se nějak zásadně liší od strategické atomové bomby bez ohledu na to, jak je použita a kde je použita, je velmi nebezpečné. Tvrdím, že skutečnost, že vládnoucí třída USA vážně uvažuje jako o omezeném použití taktických jaderných zbraních, tak o dekapitujících úderech je velmi dobrým ukazatelem toho, že USA docházejí wunderwaffen a že neokoní jsou zoufalí. A těm, kteří by mohli být v pokušení obvinit mě z hyperboly nebo paranoidních bludů, řeknu následující. Tato válka není, opakuji, není o Ukrajině, ani o Polsku nebo třech pobaltských státech. Je to minimálně válka o budoucnost Evropy. V zásadě je to válka o kompletní reorganizaci mezinárodního uspořádání naší planety. Dokonce si troufám tvrdit, že výsledek této války bude mít větší dopad než první nebo druhá světová válka. Rusové to jasně chápou, pokud o tom pochybujete. Podívejte se na zmíněné video. Stejně jako neokoní, i když o tom nemluví. Současná situace je mnohem nebezpečnější než kubánská krize nebo situace v Berlíně. Tehdy alespoň obě strany otevřeně přiznali, že situace je skutečně nebezpečná. Tentokrát však vládnoucí elity Západu využívají svých ohromných psíopropagandistických propagandistických schopností, aby zakryli skutečný rozsah toho, co se skutečně děje. Kdyby každý občan USA a EU pochopil, že má na hlavě namalovaný jaderný a konvenční kříž, mohlo by být všechno jinak. Bohužel tomu tak zjevně není a proto neexistující mírové hnutí a kvazi souhlas s nalitím desítek miliard dolarů do ukrajinské černé díry. Právě teď si blázni pohrávají s nejrůznějšími hloupými nápady, včetně vyloučení Ruska z Rady bezpečnosti OSN. To se nestane, protože Rusko i Čína mají právo veta nebo dokonce vytvoření mírové konference o Ukrajině bez účasti Ruska. Jako remake přátel Sýrie a přátel Venezuely. No hodně štěstí s tím. Gvajdo i Tichanovská zjevně nestačí k tomu, aby neokony odradili a tak nyní opakují úplně stejný nesmysl se ze. Zvládneme to do 31. prosince 2023? Možná, ale v žádném případě to není jisté, je zřejmé, že Kreml takový předpoklad nevyslovuje a proto skutečně enormně posiluje všechny ruské strategické odstrašovací kapacity, jaderné i konvenční. Dálí Bůh, staré přísloví, si vyspácem parabelům, Tedy chceš-li mír, připravuj se na válku, zachrání situaci, protože Rusko je zcela jasně připraveno na jakýkoliv konflikt, včetně jaderného. Čína se tam také brzy dostane, ale je pravděpodobné, že v roce 2023 dojde k nějakému ukončení ukrajinské války. Buď k ruskému vítězství na Ukrajině, nebo k válce na celém kontinentu, kterou Rusko také vyhraje. I když za mnohem vyšší cenu. Takže než budou Číňané skutečně připraveni, pravděpodobně budou potřebovat dalších dva až 5 let, bude svět zcela jiný. Ze všech těchto důvodů se domnívám, že rok 2023 může být jedním z nejdůležitějších v historii lidstva. Kolik z nás to skutečně přežije, je otevřená otázka. Máme čtvrthodinku do konce, a tak si dáme Nikolu Bornovou. Už dávno nežijeme v demokracii. V posledních několika letech lidé čím dál častěji nadávají na systém vlády nazvaný demokracie. Když se totiž rozhlednou kolem sebe, tak vidí jen korupci, podvádění, hrátky oligarchů. Rostoucí moc námi nevolebných papalášů z EU a USA a hlavně nulový vliv občanů na nastavení naší republiky. Podle nich tedy demokracie vůbec nefunguje a není to dobrý systém. Problém ale je, že my už v demokracii nežijeme. Tento systém, ve kterém jsme už se skutečnou demokracií, nemá skoro nic společného. Jak to? No nejprve se podívejme na definici demokracie z velmi populárního blogovacího systému Wikipedie. Počkat, vy jste si mysleli, že Wikipedia je nezávislý zdroj? Omyl, je to komunitně tvořený blogísek, který už je ale prakticky komplet kontrolovaný politickými neziskovčíky. Ale to je téma na jiný článek. Teď se podívejme na stále ještě nepřekroucenou wikipedickou definici pojmu demokracie. Demokracie, doslovně vláda lidu či lidovláda, je forma vlády, v níž o výkonu státní, obecní, krajské a tak dále moci rozhoduje mínění většiny oprávněných občanů nejčastěji volbou. Způsob, jak občané své mínění v demokratickém státě uplatňují, určuje ústava. My Češi bychom měli žít ve formě demokracie, které se říká nepřímá či zastupitelská, tedy demokracie, ve které si ve férových a nezmanipulovaných volbách zvolíme své zástupce a ti budou plnit přání svých voličů. V této formě demokracie Bychom si měli být všichni rovni před zákonem a naši zvolení zastupitelé by se například měli vážně věnovat peticím s dostatkem podpisů. Ústava země by měla být posvátná a neporušitelná, a tak bychom mimo jiné měli mít i nespochybnitelnou svobodu projevu i po projevu. Tohle by tedy byla demokracie, ale v čem žijeme reálně? Žijeme skutečně v demokracii. Demokracie to rozhodně není ani přímá, ani zastupitelská, ani liberální. Pokud by se mělo použít nějaké přídavné jméno, pak by se muselo říkat: Žijeme ve falešné demokracii. Je to demokracie jen na oko. Ústavu už minimálně tři roky používají naši zástupci jako toaletní papír. Pravidelně ji porušují a nepřijdou za to žádné postihy. Naše vláda se například dopouští zcela prokazatelně vlasti zrady a to na více frontách a pořád se nic neděje. Náš ukrajinský premiér Fiala s ministrem pravdy Rakušanem se dál chechtají českým občanům do obličeje, devastují zbytky naší samostatnosti i prosperity a snaží se nás zatáhnout do přímé účasti ve válce dění v naší zemi prakticky řídí americká mafie, takzvaný Deep State, a to skrz německé loutky ve strukturách EU. Nejsme tedy dokonce ani kolonie, jsme ještě větší pucfleci. Česká republika je kolonie Německa, které je kolonií USA. Jsme kolonie, kolonie. Nemáme ani skutečnou svobodu projevu. Stát ústavně vypíná weby, neřeší skorumpovanost a prolhanost našich veřejnoprávních médií a aktuálně už dokonce i trestně stíhá a odsuzuje občany za projevení názoru nebo za diskuze o sporných historických událostech. Ústavní soud České republiky nefunguje a jeho předseda Pavel Rychecký je součástí mafie, takže třeba krátce před posledními volbami udělal rychlou změnu volebního zákona tak, aby do naší vlády se dostaly strany, které by se za normálních okolností ani nedostaly do sněmovny, protože by nedosáhly na pětiprocentní hranici. Když už jsme u té pětiprocentní hranice pro vstup do sněmovny, ani to není ve skutečnosti demokratické. Neexistuje žádný opravdu objektivní důvod, proč by do sněmovny nemohl zástupce ze strany, která by dostala třeba 2,1 Prostě by tam za tu stranu byli čtyři zástupci, nic víc, nic méně. To je přece princip zastupitelské demokracie. Bohužel zahraniční mafie postupně ovládla skrze své loutky naši sněmovnu, senát, ústavní soud, veřejnoprávní média a skrz oligarchy, kterým pomohla v devadesátkách rozkrát český majetek i hlavní média. Prezident zachránce Naší poslední oporou by snad mohl být prezident – Současná hlava státu Miloš Zeman v prvních letech své vlády vypadal sice jako nechutná, ale přesto aspoň nějaká opora pro dolních 10 milionů Čechů, Moravanů a Slezanů. Bohužel během politického cirkusu jménem Vrbětice a hlavně během covidové pandemie se s ním něco stalo a on ukázal, že pod odporným zevnějškem je i podobně odporný vnitřek. Aktuálně tedy nemáme už ani svého prezidenta. Celá řídící a informační struktura je obsazená mopslíky zahraniční mafie, kteří skáčou, jak americký deep state píská. Proto říkám, nežijeme v demokracii. To, v čem žijeme, je něco úplně jiného. Můžeme tomu říkat třeba korporátní fašismus, protože největší moc nad celým západem aktuálně mají obří nadnárodní korporáty. Jejich vedení je součástí Deep State, který zahrnuje americké tajné služby, banky, FED a špičky amerických demokratů a částečně i republikánů. Případně tomu můžeme říkat lichvokracie, protože hlavním nástrojem pro řízení kolonií jsou banky a FED a obří dluhy populace i států, nebo globální oligarchie, Protože všechny ty gigantické korporáty, banky a tajné služby ovládá jen malá hrstka lidí z několika málo rodin. Rozhodně to ale není demokracie, tedy vláda lidu. Ohledně práv prezidenta připomenu jednu naprosto zásadní skutečnost, od které si svobodomyslení občané tolik slibovali. Prezident může odvolat vládu. I když to naše prohaná média zkouší popřít, tak je to napsané přímo v ústavě a platí to. Opakuji, prezident může odvolat vládu. Podívejte se do naší ústavy České republiky sami. Článek 62. Prezident republiky za A jmenuje a odvolává předsedu a další členy vlády a přijímá jejich demisy odvolává vládu a přijímá její demisy. Za B. Svolává zasedání poslanecké sněmovny, za C rozpouští poslaneckou sněmovnu a tak dále a tak dále až k bodu K, kdy jmenuje členy bankovní rady České národní banky. Takže ještě jednou zopakuji. A jmenuje a odvolává předsedu vlády a další členy vlády a přijímá jejich demisy, odvolává vládu a přijímá její demisy. S vhodným prezidentem by tedy mohlo dojít k odvolání naší naprosto odporné, vlastizrádné, protidemokratické, skorumpované, nenažrané, mentálně handicapované a neskutečně arrogantní vlády. Po odvolání aktuálních korupčníků by nastoupila dočasná úřednická vláda, na to už jsou lidé vybraní a vypsali by se předčasné volby. Ty by snad dopadly o něco lépe než ty minulé, a aktuální mafie by se trochu naředila lidmi, kteří nechtějí přicházet o svoje byty a domy. Mrznout u vypnutých topení a posílat se děti, umírat na Ukrajinu kvůli zájmům hrstky miliardářů z USA. Problém je, že podvodné už nejsou jen volby do sněmovny, ale i volba prezidenta. Je už sfalšovaná i volba prezidenta. Kandidátem na prezidenta se může stát každý občan České republiky na 40 let který má volební právo a nedopustil se vlasti zrady. Miloš Becherovka by tedy měl už dávno vypadnout. Ke kandidatuře stačí podpora 20 posranců nebo 10 senátorů a nebo petice s alespoň 50 tisíci platnými podpisy. A teď se dostáváme opět k tomu, že už dávno nežijeme v demokratickém, ba dokonce ani v právním státě. Máme celou řadu kandidátů, kteří v peticích nazbírali více než 50 tisíc podpisů. Podpisy mělo zkontrolovat ministerstvo vnitra, a po férové a čisté kontrole by měli kandidáti s dostatkem ověřených podpisů postoupit do voleb. Měli by mít spravedlivé pokrytí ve veřejnoprávních médiích a tak dále. Jenže Nevím, jestli už jsem to psal, ale ta naše kolonie Česká už dávno není tak hezká, tak hezká. Už dávno není demokracií. Dovole se prostě nesmí dostat kandidáti, kteří by neplnili přání globální mafie. Prezidenta nám přece určí naše zahraniční vedení nikoli občané, ne? Takže naše ministerstvo vnitra počítalo podpisy tak, aby to hezky vyšlo podle přání páníčků. Favoriti Aspen institutu a globální mafie tedy měli v peticích takřka nulový počet neschválených podpisů a všechno bylo čisté jak lilie. Takže do voleb naprosto hladce postoupil i profesionální převlékač kabátů, st Bácký agent Pávek, součástka ze soukolí americko-vojenského průmyslového komplexu NATO, generál Petr Pavel. Naprosto hladce postoupila i skorumpovaná rozdávačka vysokoškolských titulů z papalářské rodiny a český klon Zuzany Čaputové Danuše Nerudová. Pak tu jsou ale další kandidáti, u kterých hrozilo, že by mohli odvolat naši loutkovou vládu a vyvolat předčasné volby. U těch se tedy hlasy v peticích spočítali tak, aby se v, tam v žádném případě nedostali naprosto čisté a věrohodné počítání hlasů. Miliardář Karel Janeček odevzdal petiční archy se 73 037 podpisy českých občanů a ministerstvo vnitra napočítalo, že platných bylo přesně 49 920. Nevyšlo to tedy přesně o 80 hlasů. To je náhodička, co? No vlastně to ani náhodička není. Psychopat Rakušan se nám prostě opět vysmívá. Hnus. Manažerka v energetice Alena Vytázková nazbírala přes 65 tisíc hlasů, ale zřejmě tušila, jak se bude podvádět a tak si sama stanovila limit 100 tisíc podpisů, asi si myslela, že Rakušan nebude mít až takovou drzost, aby ji přeškrtal víc než 50 tisíc hlasů protože svého statisícového cíle nedosáhla, sama předčasně odstoupila. Největší bombu ale dnes přinesl betonový král majitel firmy Best, sympatiák Tomáš Březina. Ten nazbíral přes 70 tisíc podpisů. Hlavní média z neznámých důvodů psala, že to bylo jen 63 tisíc hlasů, ale to nechme stranou téhle dezinformační žumpě už věří jen nenapravitelní bioroboti. Jeho petiční archy pak převzalo Rakušanovo gestapo a přepočítalo je podle zadání a překvapení, odsouhlasil jen 45 tisíc hlasů a pan Březina se do prezidentské volby nedostal. Jak by řekl Gandalf, neprojdeš. Akorát v tomhle případě jsou role prohozené, a nikdo neprojde, řve démon Balrog. To ale není všechno. Březina v rozhovoru u Xavera na XTV odhalil, jak šílené to už u nás je. Podpisy totiž nepočítali přímo nějací pověření lidé z ministerstva vnitra, ale krabice z archy naházeli do dodávky a odvezli je na přepočítání do americké firmy Hewlett Packard. Tam osoba označená jako guru rozhodla, které podpisy se počítat budou a které ne. A to samozřejmě tak, aby se součet nemohl dostat přes 50 tisíc. Jen Bašta by odvolal vládu. A proto říkám, že už nežijeme v demokracii a že problém není v politickém systému jménem demokracie, ale v korupci. Problémem je v tom, že jsme loutkový a naprosto skorumpovaný stát. Jsme budoucí Ukrajina 3, určená k demolici. Ukrajinou 2 by mělo být Polsko, ale možná je se Slovenskem předstihneme, hurá. Jedinou naší nadějí asi zůstává kandidát SPD, bývalý diplomat a dezident Jaroslav Bašta. Sice má skoro nulové charisma, ale má pevnou páteř. A co je hlavní, Naprosto jasně a srozumitelně slíbil, pokud se stanu prezidentem, odvolám vládu. A to je pro nás to zásadní. Je to jediný kandidát, kterého máme. Já sama mu hlas hodím. Nemyslím si, že by se dostal do druhého kola voleb, tam to bude falešný souboj mezi dvěma ze tří kandidátů globalistů, kde je to vše prašti jako uhoď. Nerudová Pavel Babiš já jen budu doufat, že bašta dostane na konec alespoň přes 5%. Pojďme brát volbu bašty jako takové malé referendum. Ten, kdo mu hodí hlas, baštovi, je pro odvolání současné skorumpované vlády a pro předčasné volby. Co vy na to? Dáme aspoň 5%. Tak to byla Nikola Bornová. Je tu konec dnešního prvního letošního monitoru. Nevyzněl nijak optimisticky, že? Tak pojďme se sami vahou svých osobností zasadit o to, aby se ten pesimismus přetransformoval, použili dnes módní slovo, do optimismu. Všechno záleží je na nás a myslím, že není vhodné házet flintu do žita nebo stahovat kalhoty, když brod je ještě daleko. Dokonce bych to druhé trochu upravil. Nač stahovat kalhoty, když brok je ještě daleko? A jeden citát nakonec. Zkušenost roku 2022. Ti chytřejší koukají s otevřenými hubami, jak snadné je zničit to, co budovali celé generace. Ti méně chytří tomu tleskají. To už je z dnešního monitoru definitivně vše a od jeho mikrofonu ze studia Kalich Svobodného rádia se s vámi do zítřka snad dá Bůh a cenzor loučí Ivan Votava. Naschledanou.